Přistoupíme tedy, je to bod 3b, to jsme si sladili na 3b, přistoupíme k volbě předsedy finančního výboru. Já navrhuji, aby předsedkyní finančního výboru se stala inženýrka Zuzana Bělohradská. Další návrhy. Jako předsedy finančního výboru. Takže máme jeden návrh, který je finální. Já bych ráda ještě připomněla to, co jsme tady teda sdělili na začátku, že minimálně po dobu dvou volebních období, možná už i tří, je tady nastaven takový zvláštní princip, že opozice nemá většinu v kontrolních výborech města, v kontrolním a finančním výboru města. A myslím si, že tato situace by měla být narovnána a měla by být nastavené principy, které jsou opravdu běžné v ostatních obcích České republiky a předpokládám, že tak to bylo i vyšleno v zákoně o obcích. A proto bych tedy ráda podala ten návrh na předsedu kontrolního výboru z řad Krčického občanského spolku. Takže přistoupíme k hlasování o protinávrhu. Kdo je pro to, aby předsedou finančního výboru se stal inženýr Marek Coufal? Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nyní přistoupíme k hlasování o návrhu, kdo je pro to, aby předsedkyní finančního výboru se stala inženýrka Zuzana Bělohradská. Kdo je pro? 8. Kdo je proti? 3. Zdržel se? 1, 2, 3, 4. Počkejte, já si napíšu, kde je to ještě jednou. 3. Konstatuji, že předsedkyní finančního výboru se stala inženýrka Zuzana.